kdo zemře. Dítě nebo manželka. Ale ta holka tradne svoji intimitu za to, že ty se vzdáš svojí polygamní nátury. Hlavně, jakoby láska nestačí k tomu, aby si s někoho vzal. Myslíte si, že je dobrý se vrátit k svýmu ex-partnerovi? Takže ended for a reason. Ale teďkon všichni prostě dávají takovou tu velkou emphasis na tu prostě lásku, ale zapomínají, že manželství je spíš, it's a business contract, bro. Wasteman, cute looking. To mi říkáš ty? Yes. Kámo, Iky, ty, počkej, Iky vypadá jako... Kámo, vypadáš jako gin, co vyletěl z půl litrový flašky, kámo. Gin? Jo. Dává smysl, kámo. So ty džinové jsou obrovský, jsou modrý. No, ale vyletí z nějaký hezký lampy. Ty jsi vyletěl, kámo, so I'm pretty. Z Coca-Cola Zero, kámo. Půl litru, ne půl litru, z plechovky. A ty vždycky říkáš, že Coca-Cola Zero tak je lepší než normální kola. Ty pořád tak co? Ale to není... Ale takže to ne... teď si řek nějaký teplej shit. To není útok na tu kolu Zero. Cola Zero je super. Lepší než normální kola. No tak já jsem z ní vyletěl, tak chutnám jako Coca-Cola Zero. Nechutnáš jako Coca-Cola Zero. Jo, chutnám, teď to teoreticky řek. Ne. You said some gay shit. And I dig it, I love it. Yo, what's up? Yo, hey, baby boy. Man, your people sauces. Fuck, Jesus Christ. Buffy zrovna vypadá jak pašera krokodýl dneska, kámo. Jo, já pašu krokodýle. V oblečení jak pašerá krokodýl. To ono. Vypadáš jako turista, který cestuje mezi gendrama. Jo, já cestuju, já jsem gender non-binary. Fakt? Jo. Fluid? Počkej, fakt, what the? Jsem gender fluid. Včera jsem se tak rozhodl, že jsem do teď gender fluid. Říkejte mi, dej den. Musíš na mě... Počkej, a v češtině to je teda teďko nějak? Oni? Jo. Musíš mi říct, mluvíš na mě v třetí osobě prostě. Hovno. Takže oni by jim... Já ne... No tomu jednotlivci říkáš oni. Jo. Mlažným na mě mluvíš. Já jsem z toho zmatený, já bych to nedával. Takže, ale stačí jenom, když mi budeš běhat. Já bych... Ne. Helena, no. Já přemýšlím, jak probíhá teda konverzace, když mluvíš třeba o nich. O nás. Ne. Mluvte o nás. Ne, je to fakt oni? Asi jo. Podle mě, Já nevím, ale jestli uděláte cokoliv jinýho, tak se naseru. Já na něj nebudu mluvit celou epizodu, kámo. Jseš bigot. Já jenom to, co se furt snažím pochopit, to, co se týče těch jazyků, no. Kdo teďka řekl, že Demi Lovato? Je to Demi nebo Selena Gomez? Jedna z těchto... Demi Lovato. Demi Lovato teď on řekla, že je non-binary. Mm-hmm. Right. Že má toto... Nějaký týpek v těch komentech, že jí pronouncou her, pomlečka oin. Typka brala herák, všechno tohle. Fakt? Jo. Crackhead. No, a pak takovýho člověka máš brát vážně, I'm sorry. Vůbec. Možná proto třeba přešlo na nějaký disociativa a potom následně... Nemáš vůbec žádnou kredibilitu už. Hey, you never know, každopádně. The bitch is crazy anyway. Yeah, who knows. No, božinku. It is what it is. Je to, jak to je? Je to, co to je? Je to tak, jak to je. Yeah. Hele, každopádně, to je 13. epizoda Gunpoint podcastu. Gang. Opět jsme rádi, že jste se připojili. A yep. První, co budeme řešit, jsou zase ty vaše vzkazy, co jste nám posílali. Já už já uvidím. A dneska vám je bude číst Dave, protože si odhlasoval, že on je ta nejvíc cute. Yeser. Yeah. Správně, unanimous. Počkej, vzkazy pro nás, hele. Jak je na NMS? Tak jo, je tady od Aneška Dvořáčku U, jo. A Aneška měla na srdci to, že Puffy je strašný felák a taky docela flagmouš. Yeah, take it. To je přesně flagma reakce, kterou kam... Feedback byl. Je tady od 3A, jo, Kaspi,
a napsal, jak se má ten bílej. Já za to začnu dávat asi pokuty. Pro mě je to furt ten stejný. On už si sebe dělá čistě prdel. Tak díky, Kaspi. Mám se dobře. Stop being racist, man. Jo, to, no to jsou tady vůbec zahrát. Kaspi, jsi rasista. On má jméno. Dál. Co tady ještě je? Je tady od David Mladenov, podtržítko. Jste frajeři. Kluci? Dík, cením, vážím si toho, frajeři. Snažím maso. Dík, já jsem taky ale frajer. Ale slab. Pepik, podtržítko, OK. Napsal, kolik je... Pepik, podtržítko, OK. On se tak fakt jmenuje, ale. Ne, máš dobrý nick na Instagram. Pepik, na YouTube, Instagram nick. Pepik, lomeno, OK. Napsal, kolik je váš body count. AKA kolik? No, asi začneme sam tý strany. Počkej, nejdřív řekni číslo. I'm a virgin. Co je, vole, já jsem panic, vole. Držobo. Tak co, že jsem s nikoho ještě neměl? Před svatbou ne. Za mě. Oň. Tak jo, no. Tak co tolik k tomu, no. Oh shit. I'm done with this shit. Hej, reálně? Víte, jak my kluci, tak jsme zvyklí poměrně, jsme zvyklí na odmítnutí od ženských prostě. No. Jo, prostě třeba jdeš za nějakou holku, která se ti líbí a ona prostě řekne, hele, spíš ne, že jo. A teďko nedávno, tak jsem viděl na Instagramu, jsem si projížděl ty reels a tak a viděl jsem tam, jak nějaká holčina tak šla za nějakým klukem a jako očividně hráli jinou ligu, ten kluk byl. Nebyl v gymu ten kluk? Jo. No a typka byla tam prostě... Tam dělal akrobaci, kámo, viděl jsem dělal týpek. A typka prostě byla, že hej, líbíš se mi tohle, a on jí jako řekl ne. OK, nebyl úplně nejmilejší a prostě řekl jí, že ne, že se mu líbí víc atraktivní ženy, jí řekl. On řekl, že on je nějaká chubby nebo něco. Ne, že je clamped. Clamped? To je ještě horší, kámo. Jo, ale prostě řekl jí, že vlastně nemá šanci. No. A pak si čtu ty komenty a všechny jako typky tam byly. No, mohl jí to říct teda mega hezky a tak. A tedy problém s tímhle, odmítnutím, když jako kluci jsou strašně hodný na ty holky, no. Tak je to, že ta holka si to veme, takže ještě má šanci. Což je nejhorší, že jo? A to je pak vidět u holek, když mají třeba přítele a přijde za tím přítelem nějaká jiná holka, tak co oni chtějí? Aby ten kluk tu holku jako poslal vlastně do hajzlu. No. Jo, a pak když to jsou dělku, které je single, nebo prostě taková holka, která má odvahu, tak najednou mohl to říct jako líp. Ne. Co máš? Co je teda správný? Oni mají takovou svoji zvláštní solidaritu, ale vem si, že koukej, když přijde nějaký týpek, který není moc atraktivní pro ní třeba v klubu. Všichni jsme to viděli, how these bitches curve, oh my god, ani to občas není úplně to, třeba že se na tebe podívá a řekne ti do ksichtu fuj. On to někdy ani není jako verbální curve, oni prostě se třeba začnou smát s těma kamarádkama a otočej se o tebe. Jo, podívá se na tebe, vysměje se ti do ksichtu a... Hej, já myslím, že v ten moment bys měl mít kámo... No mé permice, kámo, vzít skleničku a poslat jí prostě po ní nebo něco. Právě jako týpek už musíš mít nervy z oceli, protože víš, že se tohle to potenciálně může stát. No a přesně proto jakoby se často stává, že ten týpek ani jakoby he doesn't show his shit. Ale víš co? Protože se bojí tý extrémní jako tý rejection. Ale víš co, ale jde o to, že musíš taky shoot your shot strategicky. Buď musíš jakoby realisty, protože taky mi přijde, že hodně holek prostě realisticky nevědějí jakoby jak moc jsou atraktivní je pro to druhý pohlaví. Takže hodně holek, který prostě třeba jakoby na tom sexuálním marketu nejsou na tom levelu jako ten týpek, který ho zrovna chtějí a myslí si, že na něj
Maja, Maja. Ten týpek si řekne úplně, ty jo. No jasný, ty a louký, jako... A louký je to urazí, to samý u holek, když prostě na něj jde nějaký týpek, který úplně si myslí, že je nějaký není atraktivní, třeba nějaký týpek, který je třeba například malej hodně. Maj. Má 160 cm, přijde a nějaký holky se i urazí, že vůbec jo. měl ty koule na něj jít, že prostě, že je o to. A to je, a to je blbost. Já myslím, že když už ten kluk ty koule měl na to fakt zkusit, tak aspoň give him a little props, víš co? Jo, jako jo, pošli ho do hajzlu, ale jo, buď jako, aspoň. Víš, jako jo, odmítni ho, víš co, a prostě řekni, víš co, hej, že si prostě vážíš to, že přišel tohle to, ale... It is what it is, prostě OK, je malej, no. Ale teď jsem právě viděl, oni se teď dělají taký ty smash or pass videa, prostě, že tam máš 10 kluků, 10 hole, no. A jde třeba jedna holka, jde okolo těch 10 kluků a na každýho je, hele, s tebou bych spala, na tebe bych ani nešáhla v podstatě. Mm-hmm. No a byl tam mezi nima takhle malej právě týpej, který měl třeba 165, řekneme. A taky jako při těle a tak. A všechny mu prostě řekli, že se na něj podívali, udělali taky to. Ježiš, moc malý, nechci tě vůbec. Říkám, to je genetická predispozice, kámo, týpek za to nemůže, třeba lovatej. Jo, třeba. Ale pak tam byla jedna holčina, která byla úplně to stejný, byla malá a byla při těle. A ty týpci vlastně šli, podívali se na něj a řekli, jako mám rád roztomilý holky, ale seš moc. A ty holky tam, co tam začaly dělat, mi úplně, co se ti jako nelíbí, ona za to nemůže a tak a tomu týpko na druhé straně. No. Je. Říkám, what? No z nějakého důvodu si holky myslí, že to prostě acceptable na jednu stranu ne, a na tu druhou ne. Právě problém je, že they all think they deserve the best guy. Prostě. Myslím si, že všichni mají na toho nejlepšího týpka. A přitom reálně to není pravda, protože těch nejlepších týpků je taky málo. A ty nejlepší týpci mají na výběr hodně holek, stejně jako všechny hezký holky. Všechny hodně hezký holky, tak po nich jdou prostě všichni. No, a myslíš, že takový to jako, když už si ty holky myslíš, že se odmítnu nepříjemně, nemyslíš, že je to takový jako konstruktivní? No, že v podstatě, když jí v podstatě takhle odpálíš, tak v podstatě třeba jí to bude motivovat k tomu, aby na sobě pracovala. Já si myslím, že v málo kterých případech, protože vem si, že já si představím situaci, kdy takhle třeba nějaký týpek odmítne tu holku, tak co ta holka udělá, bude ublížená a tedy půjde za svýma kamarádkama, řekne to těm svým kamarádkám. Co si myslíš, že jí řeknou ty kamarádky? No, že je dokonalá, že s ní není čůrák a ona je dobrá a tak, jo. Ale ten ale když prostě se tobě něco stane, tak takovýho, když za kámošem a hele, nevyšlo to, tak se ti vysmějou a řeknou ti pravdu, říkají, kámo, podívej se na ten svůj účest, jo. Víš co? Jo, dneska seš trošku ošklivej. Jo, jako jiná liga, no, třeba. Nebo ti řeknou, zkusil jsi to. Nebo a čau. A jdeme dál. A to je ta nejlepší reakce. A jdeme dál, that's it, prostě, a to je taky to, že my jsme... Asi i prostě zvyklejší na to odmítnutí, že no, jako... A kolikrát se mi stalo, že jsem prostě odmítnul holku a... But I'm a virgin, by the way. A prostě ona to nevzala dobře a začala... No. Nevzala to dobře a začala prostě úplně start cursing a úplně víš taky ty jako, jo, taky ty fakt špatná reakce, jakože jsem čurák a takový. A to se mi stalo jenom jednou v životě. A to nevím, jsem se normálně bavil s jednou holčinou. A fakt jako normálně nic, nikdy nic, kámo. No. Ani jsme spolu nebyli venku, nic. A ona za mnou ze dne na den přišla a bála, jestli s ní nebudu chodit. Já byl pec, co? A byl jsem, hele, jako promiň, ale jako ne, víš co, jako ne. A ona mě tam začala hrotit, no, a ty jsi taky nikdy nepoznal v životě, co to znamená odmítnutí, co? Ty můžeš mít jakoukoliv holku a začala mě takhle uprostřed ulice mě jeba a já byl úplně... Co jsem já udělal, když jsi za mnou přišla, zeptala se mě. Je moje plný právo říct ne. No, tak co a slušně jsem ti to ještě řekl, ale promiň.
ale jako seš dobrá kamarádka, ale nevidím to nějaký vztah mezi námi, ani jsme jako no. Tím směrem vůbec ani zdaleka neudělali krok, nic, no, prostě máš, to bylo. Máš právo říct ne prostě? No. Damn. A začala mě takhle a od toho dne už se se mnou jako nebavila, nikdy, že jsem prostě kretén. Hej, co se to bavíte, s jakýma se to bavíte, slečnama, kámo? No, ty zrovna, kámo. Co já? What? Please elaborate. To je mezi náma. To je moc personal. Jo, jo. Jaký ma, kámo, co? Další téma. Myslíš ty potetovaný crazy holky? To jsem zrovna přesně takhle namyslel. A co jsi myslel? Hej, necháme to bej. No, I'm petty today. Hej, dáme další téma. To je to, jak odcházíš ze dveří a poslední nadávka. Čurák. Ale další téma. Why do you attract waste men? Proč přitahuješ prostě týpky, který jsou kreténi, čuráci a tak dále? Proč si myslíte, že takováhle třeba i celkem hezká holka má třeba strašně opakovanou špatnou zkušenost prostě s chlapama? Because she keeps, you know? Vem si, mně přijde, že je hrozně moc typek, který prostě jdou ze vztahu na vztah, ale když, okay. Když prostě se rozejdou s jedním týpkem, který prostě nevím, byl toxický, tak místo toho, aby prostě se z toho nějak poučili zahojili se a prostě měli nějakou jakoby introspekci, proč vlastně takovýho týpka vůbec chtěli a měli. Mm-hmm. A nějak se z toho poučili, tak prostě řeknu jenom, že prostě, že ten kluk, že to byl prostě čurák, svině. A já jsem prostě byla ta oběť a prostě se mnou není nic špatně. A dělá úplně to samý, nezmění vůbec žádný svůj postup při hledání týpku a bude dělat úplně to samý znova a narazí úplně na toho stejného. Jasně, s podobnou prostě reakce. Jo, takže prostě podobného týpka. Víš co? A pak to jsou tyhle ty holky, který jsou, mají takový ten názor, že všichni kluci jsou zmrdi. Ne, všichni kluci nejsou zmrdi. Všichni kluci, který si ty vybíráš, jsou zmrdi. To je naprostá problém. Ne, to je naprostá problém. Ne, no. Protože ty kluci prostě, který nejsou zmrdi, nebo takhle něco, že jo? Tak ty třeba ani nezajímají, že jo? Ani prostě, ani neví, kde jsou prostě, protože je ani nevidí. Ona hledá na jiném trhu. Jo, hledá na jiném trhu a ten způsob jejího hledání, prostě co se třeba většinou taky ty typky, který si jedou třeba hodně thirst traps a tak. Like, Naprostá pravda. Hodně thirst traps. Jo, hodně thirst traps. Hodně thirst traps a myslí si, že takhle potká svýho manžela. Ty typky, co dávají hodně thirst traps. Yes, neříkám, jako týpci se na to podívá a budeme, dobrá. A takhle si to pošlem třeba i mezi sebou prostě normálně. Jo, OK. Ale koukáš na tu holku jako na... Whatever, this is low, prostě nízká kvalita. Low shelf. No jasný, a proto si myslím, že pak ty týpci, se kterýma ona se pak ve finále vídá, který vlastně zbavá čistě přes svoje tělo, tak co chtějí ty týpci? Jo, to tělo. No, chtějí to tělo, ale jakmile je to začne nudit, tak jdou dál. Protože to je ta hlavní přednost, kterou se jakoby dala do toho éteru. Je to svoje tělo a já když do toho jdu s tebou někam ven a viděl jsem prostě booty pics. Bro, I will want the booty. Nadělal si mě na tu prdel. No. Je to tak? Ale jakoby... A to jaká seš, nebo tak, jako nejde to stranou, ale není to ten tvůj jakoby first impression, který jsi z ní dostal. Tvoje první, to samý, že jo, když na Instagramu prostě třeba holka má, vole, 3 fotky a z toho 2 jsou prostě třeba, já nevím, prostě fotky v plavkách, vole, jenom je tam prostě zadek. Tak jakoby ten jako nějaký člověk, který v podstatě je faithful a který nějaký kluk prostě co chce jako vážný vztah, tak si neřekne, ta bude perfektní. To bude žena, jo, to bude moje žena, to bude máma mých dětí. No, absolutně ne, že jo. No ale ty holky, proč tohle atraktují, je to, že prostě když chtějí prostě žít nějaký svůj jako living the best life, víš co, a prostě být každý prostě 2 dny na nějaký kalbě, nebo prostě každý pátek prostě furt chceš vidět na fotkách, vole, tam na nějaký party hot a tohle. Hot girl summer. Přesně.
tak prostě jakoby, když pak si najednou řekneš, já bych asi v životě potřeboval nějakou stabilitu a chtěla bych kluka, který mě nebude podvádět, nobody gonna want you. Hmm. Nobody gonna want you. Je to tak, ale no. Já ti nevím, no. Jako... Jako k tomu, tomu já nevím, co jsi říct, no. Ty jsi prostě holčiny... Je to fakt problém s tím, že oni se jako nepodívají sami na sebe, víš, mm-hmm. že furt koukají, že ej, ty týpci jsou taký a takový a reálně jako já si myslím, že ten kluk, když jako v té holce vidí fakt hodnotu, tak se dokáže v úplně v pohodě zastavit, víš, že jako jo. Bude aj cool. Ale jestli vlastně jediný, co ty postuješ, co ty ukazuješ, tak je furt tvoje tělo. Tak buď ho musíš, buď toho týpka, aby s tebou zůstal podle mě dlouhodobě, tak ho musíš nějak brutálně spacifikovat. No. Nebo to je prostě nereálný. Ne, já si nedokážu představit, že prostě moje přítelkyně tak by furt jenom postovala thirst traps, tak bych byl... Why are you seeking this attention? No, proč hledáš tuhle pozornost mimo... Mm-hmm. Mimo ten, nebo jako je problém, nedávám ti nebo, dostý pozornosti, yes, nebo... Přesně. Jako samozřejmě nějak být extrémně insecure ohledně toho. Jasný. To je tam je jako ten kejle, tam jako musíš nechat relativně ale, nějakou volnost. Ale, když prostě má dobrý tělo a chce ho ukazovat, tak ať ho ukazuje. A já jsem říkal, že co se týpe thirst trap nebo bikini pics. Hmm. Včera jsem se potom právě bavil s jednou holčinou a říkal jsem jí, ona říkala, OK, co když prostě, jo, si třeba zhubla hodně a chceš prostě to ukázat a tak, že jo, a máš ráda prostě svoje tělo a chceš prostě ukázat na tom, že jsi na něm jako zapracoval, okay. Tak jsem byl úplně, jo, OK, to chápu, but not all bikini pics are created equal. Evaluate? So, bikini pics are bikini pics. Víš, když je to prostě, když je to fakt jakoby vyloženě jenom prostě bugrý hole, prostě vyšpulená prdel. Jo. Ono poznáš rozdíl, prostě, jakoby když, tu intention na té fotce. Prostě tu intention poznáš, že jo. Když je to fakt jakoby fotka, která fakt provokuje nějakou tu prostě, až chce provokovat tu představivost, tu sexuální reakci, tak je to něco jiného. Můžeš se vyfotit tak, jakoby, abys prostě bylo vidět tvoje tělo a vkusně, tak. Vkusně, jo. Je to vkusný a ne... A nikdo si o tobě nikdy neřekne, že seš nějaká hou nebo něco takové a řekneš si prostě jenom fotka v plavkách. Jako já, když je to prvoplánový úplně, prostě hej, si tady chci dát svůj prdel, víš, to, co na ženu lajky, jo, to poznáš. To máš a hlavně, já si myslím, že ty holčiny si nemyslí, že my ten rozdíl poznáme. Že my tuhle tu, jakoby, ten záměr té fotky jako nijak jako neřešíme, my prostě, jak jsi říkal, asi booty a press like, což je pravda. Ale, jakoby, holky tyhle ty intentions poznají. Kluci tyhle ty intentions taky pozve. Teďkon na vás mám otázku, protože dokážu si představit, že kdyby tady teďkon seděla holčina, tak by na to co měla argument. No, ale když to není vaše holka, tak to lajknete, co? A když je to vaše holka, tak se vám to nelíbí. Why? Mně to přijde úplně dva jiný scénáře. To mi přijde dvě úplně jiný reality, jakoby jestli seš ve vztahu, jestli seš mimo vztah. Mhm. Je to úplně, jakoby, když jsi ve vztahu, tak prostě už nejseš svobodný si dělat, co chceš. Stejně jako já tamhle nebudu chodit ven s nějakýma jinýma holkama než s tebou, když s tebou chodím. A fotit se s nima na Instagram. Tak ty nebudeš postovat prostě svoji prdel do éteru, aby to všichni tady viděli. A tam samozřejmě jde o ustanovení toho, jak ten vztah jako bude probíhat a jako, jako volnost prostě, jako jak... Jak jako otevřený tomu jako se. Protože jsou lidi, kteří dovolej fakt jako hodně. Ale říkám, třeba normální bikini pics, tak s tím bych neměl problém. Yes, a like jakoby, když fakt jakoby by z toho byla cítit ta intention, že to není fakt jakoby... Jasný. Nějak provokativní, že? A co mám rád, nebo prostě, když už postuješ tyhle ty bikini pics a ty tam třeba napíšeš prostě takový ten smiley, víš co, s tím jazykem, víš co. A ona tam jasně dá najevo, že prostě this yours, víš co, a prostě bla bla bla. That's good. But you better send that shit for approval.
Což taky není tak těžký. V podstatě ty holky, těch fotek udělají 7 milionů. Je to v pohodě. Kámo, každý photoshoot v plavkách, holky udělají třeba 7 milionů fotek. Určitě. Prostě. A pak vlastně ti, všechny photoshooty. Jo, a pak ti ty oblíbený poslat a říct, jo, is this good, is this I. Když jestli... prostě budeš proti nějaký fotce, good, prostě najdi nějaký ten kompromis, víš. Ale co? Jestli si chceš dělat, co chceš ve vztahu, tak jako, tak buď single, nebo si najdi pod pantofláka. Je tomu tak. Je tomu tak, no. OK, on jsem se vás chtěl zeptat, jako byste na to co měli reakci, protože Iskra, když jsem o tom mluvil, tak to byla přesně ta reakce. Hele, další otázka tady je, možná se to váže na tohleto, a je to, proč je simpování špatný, proč být simp je špatný. Být simp je to nejhorší, co můžeš jako týpek udělat. Ne, ale reálně když seš simp, tak mám i pocit, že ty seš hrozně hodnej a udělal bys všechno pro tu holku vlastně skoro za nic na oplátku. A to pokud ty jako ten, když seš simp, pokud nemáš šílený štěstí na holku, že fakt to s tebou taky myslí dobře, víš co? Pokud na to nemáš to štěstí, tak jsi prostě v hajzlu, reálně tě bude využívat. A to ani to není jako podle mě špatná vlastnost té holky, ale špatná vlastnost toho chlapa. Ne, jakoby jestli jsi simp, tak je to na tebe. A víš co většinou? Bejt simp, to je úplně, prostě úplně nejvíc špatný deal pro tebe, protože okay, hodně simpů třeba ani, třeba když jsi simp a chceš holku, tak přesto jdeš prostě, že prostě furt tý kupuješ chytky, dáváš jí pozornost, pořád non-stop jí píšeš a tak, a ona si ti vylejvá srdíčko nebo tak, ale ty už jakoby dáváš tohleto všechno, dáváš jí boyfriend experience, takže jí dáváš vlastně svoji hodnotu, kterou bys jí dával, kdybys byl její kluk, ale aniž by ona dávala tu hodnotu. Dávala tobě něco, takže prostě většinou třeba tyhle ty simpové, tak prostě holky se na nich totálně svezou. Yep. Nedá ti nic, ani pusu na tvář nedostaneš. Uf. A pak ona s tebe má, my jsme strašně dobrý kamarádi. Ale ty, you're dying inside, protože jí chceš a vidíš, že ona stejně chce toho, protože jako lidi chceme to, co nemůžeme mít, takže prostě ty lidi, kteří jsou i pro nás jakoby moc jasný, jako taky jako z té holčičí strany, tyhle ty simpové, kteří jsou fakt moc jasný, jasně, že by pro ní, ano, má paní, prostě, že by prostě pro ní udělal tak toho, nuda prostě. Tak úplná nuda. Chce toho týpka, pro kterýho prostě chceš něco, pro co jakoby musíš pracovat, abys to mohl získat, že jo, takže proto si myslím, že bys neměl nikdy bys neměl simpovat, jo, OK, jakoby neříkám, že pro holku nikdy nic nedělat, ale musí to být appropriate, jakoby tomu, co ona dělá pro tebe. Jak se to říká, treat her like dirt, she gonna stick like mud? Jak to je, kámo? No, ale prostě ta hlavní myšlenka je prostě v tom, že jakoby fakt jakoby nedávat jí nic extra. Pokud nevidíš nějakou ekvivalentní odezvu zpátky. To nezaslouží. Takže prostě, don't buy her shit, don't buy her anything. Until prostě vidíš, že prostě ona se snaží na zpátek něco dělat. Jo, jako ne, jako nekupují shit kategoricky, nebo jako jo, čekej na to, jak ona bude reagovat na to, jak ty se kupováš. Jo, jasně, ale... Protože jako, takhle se nikam nedostane, v finále jasně, somebody jsi, gotta go the extra mile. Jasně, že ty seš ten první, který jakoby udělá děláš ten krok k ní, ale ona musí pak jakoby přihrát ten balon zpátky. A jestli nevidíš, že prostě přihrává zpátky, že ona tam jenom... Ty do ní děláš a ona jenom... Ona sem dělá ty žebráčky, ne? No. A pak to posílá jiným spoluhráčům. Jo, tak prostě...
Tak jako... Pak ho tobě vrátí, abys ho umyl a pak ho kopneš zpátky. Ti přijde jako ten hadrák. Ale, no, víš, to, ale taky to, že prostě že dneska máš ty holky, co si myslí, že si můžou prostě vůči mužům dovolit všechno, tak I don't blame them, because, protože hodně týpků se prostě nechá úplně manipulovat. Po sobě nechá jezdit, no. Tím, že si myslí, že takhle prostě zasunou, nebo nevím prostě, co si myslí. A prostě jako... Koukej, kdyby si otevřel Instagram nebo okay. Tak a všechny holky by ti dávaly prostě pozornost, všechno, chtěli by s tebou ven a tak. No tak je to slizký v ten moment. Tak jo, je to slizký, ale taky se cítíš namyšleně, řekneš si holky, ty vole. No, ne, se. Je mi to no, jedno, no. Takže prostě a hodně holek si myslím, že se takhle i cítí prostě, že... Určitě. A to jde i na obě strany samozřejmě. Jo. Jo. Ale tam jde o to, že když pak se ty holky ve finále jakoby nemůžou moc divit, oni ve finále tyhle ty zmrdy, který se k ním chovají jako zmrdi, oni si je sami vychovávají v podstatě. No ano. Protože jakmile jsou nějaký sympáčci takovýhle. No potom to jde celý ten kruh. Který jim potom, ale počkej, it goes full circle, to je pravda. Když tomuhle sympáčkovi pak jednou přepne a řekne si, takhle to nefunguje, this shit don't work, já to zkusím úplně z druhého konce, a udělá úplně druhou věc, tak nějaká další holka schytá ten druhý behavior. A pak ta holka si bude stěžovat na to, že se k ní kluci chová jako zmrdi. Ale já si myslím, a pak, že celkový prostě koloběh těch týpků, který každý z nás, když jsme začínali prostě s holkama, tak jsme byli mega hodný. Jo. Nevím, jak ty jsi možná byl divný. Počkej, ale... proč to jde na mě, kámo, neházej mě půl bus. Ale koukej, myslím v porovnání třeba s dneškem. Tak jsi fakt byl schopný udělat mnohem víc za mnohem míň, než jsi třeba dneska. Dneska fakt jako, OK, udělám hodně, ale potřebuju vidět taky, že OK, máš o to vůbec zájem, nic nebudu dělat zadarmo. Kámo, to je to samé, jak prostě v obraně se naučíš taky, jaký fauly rozhodčí nevidí a takhle, že jo. Se prostě oklepeš se, kámo. Jakmile nabereš zkušenosti, tak pochopíš, že určitý věci prostě nefungují. Protože jsme byli naivní, kámo, a nevěděli jsme, jak to funguje. Tak si zkusil takovou tu jakoby správnou věc, byl si správňácky hodnej, kámo. Další téma, teďkon Instagram, tak nejspíš bude dělat novou funkci. Já tomu říkám, že tomu říkám nové OnlyFans. Aha. A bude se to jmenovat exkluzivní stories. A bylo to vlastně placený storíčka, který si můžeš zaplatit normálně a uvidíš to jenom ty. A budeš tam mít prostě zase zablokovaný to, abys to mohl nějakým způsobem screenshotovat nebo natáčet. Co si myslíte vy o té funkce? Já osobně si myslím, že to je, že jako z Instagramu teďkon chtějí udělat celkovej prostě novej OnlyFans. Celkově i jak od fotek, jako Instagram byl hlavně přes fotky. Tak postupně z toho začíná být spíš video platforma. No, jako oni takhle, oni prej představili i nějaký jako NFTs a tyhle, ty víš, že tam budou nějaký jako collectibles, budou tam nějaký prostě věci, takže ono, mně ta monetizace přijde jako, ne logická, ale je to prostě předvídatelný. Každá platforma, to samý prostě další aplikace, Spotify teďka spustil nějaký Green Room nebo něco takového. To mi úplně uniklo. Je to nějaká audio verze prostě, jsou to prostě místnosti, kde si lidi můžou povídat, prostě takový Clubhouse. A pak, to bude taky monetizovaný. Takže jakoby ta monetizace těch aplikací jakoby se bude dít, ať chcem nebo ne. Ale přijde mi dobrý, že Instagram si jakoby asi zachová tu svoji původní tvář, tu původní jakoby platformu. A tohle to je v podstatě jenom dodatek. Pokud jakoby oni to neudělají, takže to všechno bude placený následně. Protože Instagram furt je to sociální síť s tou možností těch exkluzivních věcí, že jo? Což v podstatě ti může pro nějaký jako entrepreneurs dát nějakou jakoby to samé jako je Patreon, že jo? Nebo Hero, nebo Hero, nebo jak se to jmenuje. Takže jakoby já nevím, já proti tomu nic nemám, asi jako nic nemám. Záleží, jak to bude fungovat a pokud se o Instagramu vytvoří to samý stigma, jako bylo u OnlyFans, že to prostě bude jenom bully platform. Já si myslím, že tam jakoby, že Instagram jakoby je jiný, ona jakoby co holky, když jsou holky jako nějaký jako moc, nějaký tyhle si hou profily,
tak to to mažou. Oni mají striktnější policy, to je pravda. Takže si nemyslím, že to, že to úplně bude jakoby přímo nějaký OnlyFans shit. Plus já myslím, že oni ale spolu byli v nějaký korelaci, ne? OnlyFans a Instagram. Ne. Nebyli vůbec? Vůbec, nemyslím se. Protože já na OnlyFans, já myslím, že tam si musel zmínit vždycky svůj Instagram, ne? Ne, to je Twitter. No. No, Twitter taky teďka, že jo, dělá ty super likes nebo super follow nebo něco takového. Mm-hmm. Ten taky prostě monetizuje. No, takže ve finále podle mě všechny tyhle platformy postupně přejdou aspoň v určitém aspektu na nějakou monetizovanou formu. Mm, tak určitě. Jako dává to smysl, právě představ si, že by to nemonetizovali, tak jako ty lidi odejdou, že jo, právě chápeš, máš tam dvě strany, máš tam ty jako tvůrčí lidi, společnosti a tedy. A pak tam máš ty lidi, kteří to používají jenom prostě pro srandu, což je vlastně ten produkt. A najednou nic z toho by, chápeš, ten koloběh by vůbec jakoby nefungoval, že jo? Takže oni jako musí, a nemůžou úplně být pozadu vůči ostatním platformám. A tak oni už teďka na Instagramu jsou nějaký ty placený, že jo? Když máš prostě nějaký livestream, tak si můžeš koupit nějaký ty badges, se to jmenuje. Jo, to nevím. To mi taky úplně. Tam se ukazovalo vždycky, že já nevím, jaký ti to dává privilegia, jestli můžeš mít nějak jakoby pinnutý komentáře, nebo jestli máš nějakou jako větší visibilitu těch komentářů, co píšeš, ale normálně u nějakých live streamů se ti tam ukáže buy a badge to support the account, nebo něco takového. Něco takového tam už je. S tím, že oni jakoby tam nějaký týpek líknul ty screenshoty těch super stories, oni to nahodili na chvíli a on to samozřejmě nějak rychle vyscreenoval, je to nějaký programátor. No, jasně. Ale jakoby mě to věcně prostě dává smysl, no, že ty platformy postupně přecházejí takhle na... Jo, určitě. Aspoň to oživujou, no. Určitě, jo. Ale, měli jste rádi Pop Smoke, předpokládám. Yes, sir. Still do. Yes, sir. Tak mu chtějí dělat ještě další album. Má být teď... Ne, kámo, ne. I need new music, kámo. Jako, on bude mít toho tolik nereleasnutýho ještě. To možná bude toho mít víc, vole, než když byl naživo, kámo. No, asi jo. No, on toho má navařenýho hrozně. A samozřejmě víš co, tam je jediná otázka, jak mu teďkom vydávají tu hudbu vlastně po smrti. Co z toho on reálně by chtěl jako vydat? Nevím, jakoby, ale jakoby není to plně ono, jako nevím, já úplně... Nejsem si jistý, jestli vůbec z toho morálního hlediska je to vůbec dobrý, že teďko máme tolik jakoby těchhletích posmrtných alb. Mm. Jako... Já si nemyslím, že v tom... Já nevím, já v tom nevidím nějak jako... Protože ve finále ten, kdo se na tom podílí na tom vydávání té hudby, tak je jeho rodina v podstatě. Takže jakoby z tohohle hlediska mi to přijde aspoň trošku v pohodě, kdyby to dělali producenti, protože prostě na tom chtějí udělat bag. Mm. Tak mi to přijde trochu jako na hovno. Ale já si myslím, že buď ty streamy nebo ty výtěžky prostě něco, někam to jde to na nějakou, jako nejde to pápovi. Hmm. Já vole, je divný říct pápovi. Já si myslím, že asi to jde, musí něco jít třeba jeho rodině. Viděli jste tracklist? Viděl jsem něco jako líknutýho. A viděl jsem přesně tracklist, viděl jsem jako, že tam nebude mít úplně špatný feety. Kámo, je tam Drake, Travis Scott, Don Toliver, Nicki Minaj, Lil Wayne, Bobby Šmurda. Ty vole. Bobby Šmurda. Bobby Šmurda konečně něco vydá. Kámo, jestli ten první track, který vydá po tom, co se dostane z basy, bude na tom Posthumous album. No, uvidíme. Reálně to trochu, je tam Chris Brown, by the way. Uvidíme. Jsem zvědavý, ale... Chris Breezy. Každopádně to jeho posmrtný album, to první. To, jak to bylo? Aim for the Moon, Shoot for the Stars. Jo, tak to... I ain't gonna lie, I was kind of impressed, víš co? It's nice. Jako to produkoval 50. Yeah. A všechen kredit jemu, jako fakt. It was damn good. Nah, this shit was nice. Ale je to prostě škoda, no. Týpek jenom líknul vole svoji lokaci a nějaký dva dementi, nebo já ani nevím detaily. Ještě jakoby... to prej byli mladý kluci. Byli mladý, ne? Byli mladý. Chtěli ukrást hodinky. Jak můžeš za někým mít a chtít mu vzít hodinky a ve finále ho... Anka měl docela drahý hodinky, ale víš co, týpek se zbraní, já jsem slyšel, že týpek se zbraní, chtěli mi vzít ty hodinky a... On OK, říkal jako, že OK, ale chtěl si taky vytáhnout svůj strap, že jo.
Pop Smoke, gangster. Místo toho, aby mu to prostě dal a prostě, no, okay, kamo, tak chtěl vytáhnout svůj strep a on nastřelil dřív, než to. Než you cannot say pop and forget the smoke? Hmm. Rest in peace, každopádně. No. Fuck. Oh. Amerika. Yeah, never change. Každopádně chceme vám připomenout náš Patreon. Patreon. Který jsme si založili, kde budeme tvořit vlogy, pouštět vás vlastně do zákulisí toho podcastu. A taky budeme dělat teďko nově, nejspíš budeme dělat reakce na to, co občas píšete jednou za čas. Protože takže, je toho fakt hodně, takže, takže si budeme to asi zaslouží. A yeah, jestli nás chcete prostě čistě supportnout, tak tam nás najdete a my budeme mnohem rádi. Yeah. Nebo je to tady sterilní. Yeah. Yeah. Budeme se vám o to, budeme se tam o to hezky starat, bude tam další content a you know, když nám budete chtít napsat skrz tu platformu, tak feel free to do it. Yes, sir. Takže, další otázka je, myslíte si, že je dobrý se vrátit k svýmu ex-partnerovi? That shit ended for a reason. The toxic king. I don't know, depends. Depends. Nah, bro. Ne všechny vztahy končí jako tragicky, nebo kvůli nějaký smrdovině, že jo? Kamo. Ale už ten čas, co se s ní rozešel a mezi tím jí tady pipovali, tamhle Ferda, Honza, Ferda? Sám. Fů, jestli ti typ kupuje Balferda, tak no. Jestli ti typ kupuje Balferda, tak you cannot go back. Upřímně, asi záleží hodně jako na situaci, samozřejmě, jak jste se rozešli, co se stalo, ale rozhodně, jestli se s tebou rozešla z nějakého random důvodu, že nevím, co je celkem častý. No, já už to necítím stejně, něco se změnilo. Hele, mě nějaký taky nedůvod. Jsi pro mě moc hodný. Pak prostě víš, že někde se tahala se třema týpkama měsíc a pak byla, já jsem ti nikdy nepřestal milovat. Leave. Když ti, ne, už když slyšíš, že už to necítí, nebo to, nebo něco takového, že už prostě... Puffy, první známka nespokojenosti v tom stavu, abo, Ne, řekne, že to už necítí stejně, nebo že se něco změnilo. Jo, tak ji nemůžeš přesvědčovat. Nebo že se změnil. Když ti říká, že se změnil, to znamená. A tak to je normální, že se ve vztahu měníš. Houseway. Ne, never change, fam. Ona se zamilovala do té verze. Do takovýho, jaký seš, ale bude chtít, abys nějaký věci postupně na sobě měnil, až pak už ji nebudeš přijít atraktivní. What? No, když jí vadí, že se změnil, ale pak po tobě bude chtít, aby si... On to dává, jak to podle mě Puffy myslí, tak je to, že seš s ním ve vztahu a děláš nějaký věci prostě, co jsi zvyklý. Nevím, chodíš mega často ven s kámošem a jí to prostě vadí, že jí se jí tolik nevěnuješ. Tak OK, začneš zůstávat víc prostě doma s ní. Vadí třeba, že se tolik nevěnuješ nějaký věci, tak si ji začneš věnovat trošku nebo, víc. Nebo že nejseš tolik citlivý, že nemluvíš tolik o svých citech. Přesně tak. A pak ti vyhlásí za to, že moc kňouráš. Pak tyhle si všechny věci začneš dělat a proměníš se v pantofly a teď... A to už nechce. Takže dostal z toho hledisko prostě dávat se na to a z to bacha, že ano. Jo, už to samozřejmě chápu. Musíš nějaký věci změnit pro dobro toho vztahu, nebo něco omezit, nebo něco prostě dělat víc. Samozřejmě, že jo. Ale musíš znát ten svůj limit. No, a no. Za ten limit nikdy v žádném případě nechoď. I když ti ona říká, měl bys to, blablabla. Oni občas jsou ženský, ještě když jim něco vadí, tak strašně často dokážou být v afektu. Který ani jim ve finále s odstupem nedává smysl, protože hormony, blablabla. Takže ty v tom vztahu jako chlap musíš... Podívej se na to, popřemýšlej nad tím a pak si řekni, hele, dává to vůbec smysl? No. Focus on yourself, king. No, ale reálně bych řekl, že jako vrátit se, jestli na tu otázku přímo vrátit se k ex, upřímně si nemyslím ve většině případech, že je to dobrý krok.
Nemyslím si, já, že... Move on, můžou být nějaký případy, kdy hlavně pak nevím, když do toho přijdou děti a tedy, tak je to samozřejmě něco jiného, což udržet rodinu a tedy. No ale vím, ale... jako ex vyjímá asi nějakýho, nějakých jako těle těch vazeb, jako jsou no, děti. Prostě ale ex. Jinak... Já asi nejsem proti tomu, ale záleží na... Asi. Záleží na circumstances, záleží na... Na tom, no, jako je tam hodně faktorů, který musí zvážit, proč jste se rozešli. Já jsem silně proti. Většinou taky asi 90 ku 10 bych řekl, že jako don't do it. Don't do it. Jestli jste se rozešli, teď ti jako ten partner chybí, věř mi, že za měsíc ti bude líp. Jo, to je jenom absťák. Jo. I agree to disagree. Cool. Okay. Ale, myslíte si, nebo takhle, jsme první generace mužů, kdy pro udržení té ženy ve svém životě taky musíme bavit? Elaborate. To je myšlení z toho hlediska, že například, když si vzpomeneme prostě na naše třeba prarodiče a tak podobně a jejich dobu, tak vlastně ty ženy v té době, tak oni bez toho manžela, tak vlastně neměli moc jako šanci v tom světě vlastně přežít. Například nemohli prostě třeba podnikat, nemohli mít nějakou normální prostě práci a tak právě, takže potřebovali manžela k tomu, aby vlastně se uživili. A z toho hlediska, kdy ten chlap vlastně ví, že ta ženská je na něm jako vlastně 100% závislá, tak on pak nemá takovou tu, ve většině případů bych řekl, že nemá takovou tu potřebu být vlastně jim úplně správným, dobrým manželem. Jo, že protože ona ho nemůže opustit. Ona si nemůže ze dne na den prostě říct, hele, čus. Samozřejmě dneska už jsou ty možnosti jiný, ta ženská vlastně si může říct, že OK, bude mi prostě líp, když budem, i když si myslím, že je to opět ve většině případů extrémní nevýhoda pro ženskou nebejt vlastně v manželství, tak může si vlastně říct, že OK, prostě ten chlap je špatný manžel, nevěnuje se mi, podvádí mě, cokoliv může být ten důvod. Takže ty vlastně jako muž v dnešní době, podle mě skoro možná ještě naši rodiče teda, a řekl bych, že hlavně my, tak musíme vlastně být, budeme muset být jako dobrý manželé k tomu, abychom si tu ženskou vlastně udrželi. A že to předtím až to, takováhle váha na to úplně nebyla z naší strany. Já si myslím, že jakoby... Za mě asi jo. V dnešní době si lidi prostě myslí, že všichni, že by mohli být, že by měli být manžel nebo manželka, ale realisticky by ses ty, nejseš prostě manžel nebo manželka automaticky. Realisticky by ses měl dostat na ten level, kdy seš jako připravený mentálně, fyzicky, a když jsi chlap, tak musíš jakoby dle mýho i finančně být prostě na tohle co připravený. Ne jakoby, že si prostě nikoho... Jo, teďka je taková ta notion, že prostě, že si nikoho bereš, hlavně jako, že protože ho miluješ. Láska. No, ale jako na to nemůžeš být v podstatě ready nikdy. Jo. Já bych říct, možná finančně, to ale... No jasný, ale, tak to jsou věci, na které jsou takových úplně... proměnných, kolik v tom je fám. Ale teďkon všichni prostě dávají takovou tu velkou emphasis na to prostě ten... Na tu prostě lásku, ale zapomínají, že manželství je spíš... It's a business contract, bro. To je kontrakt reální. Ve prospěch ženský. No, ano. Ale máš i taky, ty z toho máš jako nějaký výhody, jakoby tax write-offs a takovýhle věci. A že právě se ti to má víc vyplatit být v tom manželství, než nebejt manželství. Ale bohužel jakoby tenhle ten princip toho se v dnešní době trochu ztrácí, protože pro nějaký lidi je výhodnější To manželství přerušit. Chápeš? Proto to tolik jakoby nemůže ani fungovat, protože lidi do toho jdou s tím, že je to o té lásce a ne o těch výhodách, co máš
Že jakože nezahrnou to, veškerý ty věci, které to jakoby, obsahuje to manželství. Protože pak se něco stane a jo, jakoby ta láska jakoby narušená, že už a řeknou si... Už není důvod tam v tom není být. Není důvod tam být, protože tam byli jenom prostě pro tu lásku. Je. Chápeš? Takže dle tvýho názoru by se dalo říct, že jako... Láska nestačí úplně. Ne, podle mě jakoby láska nestačí k tomu, aby si s někoho vzal. Že měl bys prostě tu holku milovat, nebo kluka, okay. ale musí k tomu být jakoby ještě další faktory. Protože jakoby OK, jakoby jestli prostě seš holka, že třeba holka, miluješ nějakýho kluka a the dude's a bum. Prostě he's a bum. S největší pravděpodobností. Jako ty vole... Ale ty ho miluješ, takže... Miluješ ho, ale seš... prostě úplně největší waste man, furt třeba jenom hudy. Takže prostě neber si ho. A hlavně... Jako není to chytrý. No, můžeš ho milovat, ale to si a hlavně neber. Si i myslím, že když seš taky na vztahu, OK, jdeš do manželství, je to kvůli lásce, tak ve finále ta láska, vím si, že s někým prostě budeš... Máš s ním být do konce svého života, takže si nevím, vemete se, nevím, někdy třeba před 30. Jo, a takže vám třeba zbývá průměrně, nevím, 30-40 let, aspoň minimálně prostě, jo. A takovýhle týpek, co je prostě úplně zbytečný, jenom vlastně hulí, máte nějakou tu brigádu a td. Tak pak do toho přijde prostě rodina, zabezpečení a tak podobně, a ten týpek najednou koukáš, tyhle, teď on vlastně nic nedělá. A ta láska jde pak na úplně stranu, protože najednou do toho přijdou děti a ta láska jako, co s láskou, budu žrát lásku? Ve finále je vtipný, že v podstatě si tak nějak přísaháte na to, že spolu budete, dokud vás smrt nerozdělí, aniž byste to jako věděli for a fact. Yeah. Takže jakoby celý ten jakoby... Like it's hypocritical. Celá ta svatba je založená na tom, že v podstatě toho člověka asi miluješ natolik, aby si s ním v podstatě přetrpěl celý svůj život. Jo, máš to přetrpět, jakoby. Protože you have no idea, co se stane. Za dva roky budete u rozvodu a budete se koukat na to video vole z té svatby. Ty kukná smrt nerozdělí. Kdybych se teda stalo to, že bych se rozhodnul prostě si někoho vzít, Tak I'm gonna go in with the full intentions to honor prostě a vow. Tohle je to slib, který prostě děláš a který prostě bys neměl někdy rozvrátit. Ať se stane, co se stane, sračky se dít budou. Určitě. Ale je tam v dobrým i ve zlým for a reason. Mm-hmm. Ale přesně proto, k tvojí pointě, proto nestačí jenom láska. Jo, láska je tak hrozně, vratka, protože kámo, tam nemáš vůbec jistotu toho, že ten člověk tě, jak jsi říkal v té otázce, nepřestane bavit za tři roky. Takže ve finále musíš prostě zvážit, musíte si sednout v tolika, jakoby musí do sebe zapadnout všechny ty pieces. A stejně jakoby ta láska jako taková, víš co, taková ta vášnivá láska, kdy nemůžeš přestat na toho člověka myslet. To prostě pomine, prostě honeymoon phase pomine a pak už je to, stejně pak už se musíte naučit spíš respektovat. Exactly, Pak je hlavní jakoby ten respekt a to že že už víš, že prostě jo, je to moje manželka, je to můj manžel a nějaký věci prostě nemůžu dělat, nebudu dělat, i když už to prostě necítím, tak ale stejně jsme jako když jsme se poprvé viděli, že jo. A tak to je jasný, to není ani možný. Like prostě, it's svatba, it's a sacrifice, ale jakoby... Něco jakoby obětuješ tuhletu jakoby svoji svobodu, ale proto bys v tom měl mít jakoby jiný výhody, než jenom je ta láska. Je extra vlastně motivace. Musí se ti to prostě hodit s tím druhým člověkem, bej. Good point. I agree, 100%. Já jsem teďka viděl Andrew Scholes, o tom měl být, že jakoby prostě svatba je v podstatě jako benefit pro ženskou, jenom. Nebo jako nejenom, ale primárně. Jako primárně ano. Protože no, rozhodně, ty se to mělo být, jakoby to byl comedy bit, jo. A on říkal, že prostě jakoby ty souhlasíš s tím, že she can have, jakože ona bude mít half your shit,
Víš, že v podstatě jo. Jakoby... Jo, ale to dává smysl. A že žádná ženská není hloupá natolik, aby si vzala někoho, kdo má míň než ona. Jo. Takže she's gonna benefit anyways. Jo. Mhm. Jo, ale on to dává smysl, protože to je zase to, co jsem říkal, když si vzpomenu na generace našich rodičů, tak yeah. Ženský to neměl vlastně nic bez toho. Jo, ale já si myslím, a v dnešní době už by se to mělo podle mě i zas znova aktualizovat. Jo. To všechno. Protože tyhle ty zákony jsou taky archaický a stavěný na tom, že ta žena nic nemá. Proto jakoby, když jsou rozvody, tak jim přišlo fér, že si veme půlku toho majetku. Jasně, by neměla šanci, že jo? Ale teď, když prostě you're strong and independent... Musíme udělat nějakou právní reformu. Jo. Musíme teď, prosadit když jsi strong and independent, tak když jakoby ode mě chceš jít pryč, tak bys neměla dostat nic, protože máš svoji svobodu zpátky, můžeš, co jsi chtěla. Můžeš prostě pracovat a tak. It makes sense, yeah. Ať prostě OK. Tak ale prostě tý tvojí původní férově, otázce. Okay, s férově si to rozdělíte, jasně, nějaký věci prostě a čau. Fuck that, I'm taking my mm-hmm. shit. Jo, you're taking your shit, she's taking her shit a yeah. prostě jsi ano. pryč. To je až na děcka, no tam už je to potom trickier, ale... Ano. Ale myslím si, že jako... Když se úplně vrátíme, my jsme hodně odbočili. Teda. No, přesně, já jsem se chtěl vrátit klasicky, k té tvojí otázce, ale kámo. Jestli jsme prostě první generace, která musí prostě bavit tu ženskou, asi já si jo. myslím, že jako určitě z toho hlediska, jo. Právě ty prostě rady od svých rodičů, od svých prarodičů, co se týče dnešních vztahů, tak jsou mimo už. Jo, jsou úplně mimo. Jako jsou minimálně relevantní, mi přijde. A proto ty rodiče prostě mají zažitý nějaký svůj, jakoby... Vem si, nějakou že... představu o světě, která už se jakoby... Hlavně, it doesn't hlavně, apply the same way as it hlavně, did vem before. Vem si, nejde jenom o to, že jakoby... Že ženský jsou teďka nějaká emancipovaný a tak, ale... jde o to, že ženy, teďko hlavně pěkný ženy, mají větší reach. Takže teďkon, jako kvůli sociálním médiím, takže teďkon, nemáš, you're not competing jenom se sousedem tamhle. Ale s celým světem. Ale s celým světem prostě. Podstatě. Yeah. Hele. Fů, to bylo dlouhý. Změníme úplně téma. Pojeme do nedávné vlastně historie. Co to tehdy bylo ještě aktuálně, to je Black Lives Matter. Důvod, proč se to takhle úplně nakoplo minulý rok, tak byla ta vražda toho George Floyda, o kterém jsem se vlastně bavil jeden z prvních dílů. A padla tam otázka od vás, té lidi, jestli si myslíme, že si George Floyd zaslouží nějakou sochu nebo tak podobně. What do you think? George Floyd v sochu, to je asi trošku moc. Jako chápu, že byl jakoby ten cataclyst, toho hnutí. He's got a statue. New York City, jakoby, he's got a statue. Ale jakoby není to nějaká historická osobnost. Mně to taky přijde prostě, hele, mohl to být vlastně, je mohl smutný to, co se mu stalo, jo. A mohl to být, mohl to být jakýkoliv jiný, nevím, jo. Franta Svoboda, víš, jo. Který by byl zrovna ta černý. Ale Franta Svoboda, to je špatný jméno. Kendrick Jama. No, ale vem si, mohl by to být každý jiný týpek, což no, chápu, že zrovna to byl on. A určitě by mělo být někde zmíněný jako jeho jméno. A jestli jako sochu, že to jako, že ho chceme oslovovat, když jako jeho background, co vlastně dělal, co udělal ve svém životě, jo, tak nemá taky, absolutně... Pochybný no, no s tím, že on byl, že nějaký jako měl criminal record a no, tak. No. Takže upřímně jako nemyslím si, že by se ten týpek doslova s tímhle s tím způsobem měl oslovovat. Myslím si, že by se o něm měl mluvit, že on byl jako ta poslední kapka toho, z toho, ale jako dělat mu sochu a oslavovat ho jako úplnýho hrdinu, to mi přijde trošku divný, to mi přijde jako na stejný úrovni a na stejný ironii, jak prostě oslavovali prostě nějaký lidi, kteří se nemají oslavovat, kteří vlastně byli vrazy. Jako ono je to trochu disgrace asi těm lidem, kteří jakoby se něčím fakt zasloužili. No. A sochu třeba buď mají, nebo nemají, v horším případě.
Což tohle mi asi nepřijde, jako jo, je to tragédie, ale nic jako heroického to nebylo ve finále. Ne, to jako nebylo. Ve finále jako asi nějaký jako ukazatel nebo nějaký jako indikátor toho, nějakou jako nějaký memoriem toho, co se stalo, by asi měl existovat, ale určitě. Tak on má v New York City, tak on tam má nějaký jako memorial, jakoby je tam jenom nějaká skulptura jeho hlavy, vole, a je tam prostě nějaký quote napsaný papus. Ale jakoby hej, it's not up to me, jakoby. So, rozhodně. A tak hele. Racism doesn't involve me, dokud mi někdo nenapíše, jak se má ten bílej. Yeah, yo, racist. Jo, oh my god. Jiks. S tím nevím, jak se jmenuje týpek, ale už konec randu. Jo. Ej, jestli to je ten samý týpek, co to psal na tom TikToku, tak asi jo. Dave má jméno. Yo. Respect my boy. Dave Matters. Někdo bude psát Dave Matters. Dave Matters, to je nový hashtag. Hele, poslední ta otázka. Je člověk monogamní? Další otázka od vás. Myslíte si, že člověk je monogamní? Člověk asi jako species. Species, yes. Right? Yes. Já nevím, jakoby... Váš osobní dle názor. Ne, váš osobní názor. Dle historického podkladu. Nevím. Osobní názor, jo. Když se podíváte prostě na lidi dneska, myslíte si, že člověk normálně nějaký tady klasický prostě Pepík, Josefínka, tak je monogamní? Ale my traditional ass asi řekne jo, kámo. Záleží jaká jakoby polygamie je acceptable, jestli ta polyandrie, kdy jakoby ta mnohomužnost, kdy typky můžou mít jakoby hodně žen. Ne, typky hodně mužů. A nebo ta druhá strana, nevím jak se to řekne. To mnoho hovno, mnohomužství je polyandrie. Protože máš polygamie a ta se dělí na dvě, že jo, na jakoby mnohomužnost a mnohoženost, nebo mnohoženskost, ne. Takže pokud je člověk polygamní, která z těch, jakoby, jestli je nějaká míň acceptable, jestli nějaká, ale podle mě by člověk monogamní asi měl být. Prostě mi to dává největší smysl. Kdybychom se měli bavit, jak by to mělo být v růžovém prostě světě, tak si taky myslím, že člověk by měl být monogamní, protože vem si, z nějakého spirituálního hlediska, vlastně okay. Pokaždý, když s někým máš nějaký styk nebo tak, tak jakoby kousek tebe zůstává s tím člověkem vlastně. Doslova. Je. Kousek tebe vlastně zůstává s tím člověkem. A vlastně to bylo zamýšlený vlastně tak, že chápeš, celibát a tak podobně. Tak ty bys ten vlastně styk měl mít jenom s tou jednou osobou, aby on, ta osoba, s tebou sdílela tebe v plné formě. Mm-hmm. Spirituální i fyzicky, že? Ano, přesně tak. No. A ty tím, že vlastně bys jako praktikoval vlastně polygamii a tak podobně, tady right. Tamto, tohle, right, tohle, right, tak každý ten člověk bude mít kousek tebe. Hmm. A ty pak na toho jednoho člověka budeš mít v podstatě jenom část sebe. Počkej, tak jestli se bavíme o tom spirituálním tom, neudělá to z tebe náhodou apoštola? Nešíříš jakoby do všech koutů světa. Brr. No, ale já si myslím, že člověk by měl být monogamní, ale není. No, Yeah. Není. Takhle. Oh, this is gonna be good, kámo. Šetři to, řekni, co si myslíš. Ale na plnej pisk. Okay. Okay, you wanted it, tak jo, víš co. Myslím si, že rozhodně pro naší společnost, prostě jak jsme strukturovaný, prostě family unit je to, kde je otec, matka a děti. Mm-hmm. A je prostě to nejsilnější nějaký jakoby rodinný pouto, jo? Right. Než když je to prostě v nějakým divným... Otevřeným nějakým rozpoložení. Jasný. Zase, co se týče jakoby lidský nátury nebo tak, takže z toho jakoby co jakoby observuju, tak si myslím, že
rozhodně mužská natura se už tím, že jeden týpek můžeš oplodnit klidně za den. Jasně, dokud ti funguje. Dokud ti nevypadne, tak můžeš mít milion dětí. Je nějaký týpek, který má 120 dětí, teď to nedávno. A tak to nenafouknu celý v jednom dní, ne? Ne, tak tvoje prostě, srdce má taky limit, kámo, jo? Ale je ten point, že ty jako týpek prostě od přírody jakoby nejseš moc monogamní, víš co? Takže víš, kolik lidí, kámo, žije? A vem si prostě, pro nás je přirozený prostě jakoby ty holky třeba lovit klidně jako by ti si z toho zatřám to. Ale zase jakoby není pro nás jakoby moc easy mít sex. Naopak pro holku prostě je víc easy mít sex. Holka by her nature je pro ní lepší být rozhodně monogamní, protože když je monogamní, tak má toho prostě svýho týpka a má prostě jistotu, že kdyby prostě chtěla rodinu, děti, blablabla, tak ten týpek Magda zůstane a postará se o to. Já si myslím, že ten fundamentální deal monogamie je to, že pro tebe je těžký nebo těžší mít sex, mít nějakou intimitu, jako aha, prostě týpek. Aha. Ale ta holka tradne svoji intimitu, že tě jakoby vpustí do bran. Hezké. Traduje svoji intimitu za to, že ty se vzdáš svojí polygamní nátury. This is good. Okay, this is actually, to je dobrý. That's smart. Dobré, hej, to je dobrý. Počkej, takže... Ne, ta analogie je hrozně dobrá. Počkej. Víš, jsem tápal, chvíli jsem v tom plaval a kámo, ta poslední věta byla. Jo, takže ty tradeneš svoji polygamní náturu a ona tradene... svoji intimitu, svoji, jakoby tě vpustí dovnitř. Okay. Ale řekne ti, okay. Já tě vpustím. I'ma be fucking you, but you better stay with me and fuck all the other bitches. Je to férovej obchod? No já si myslím, že jakoby záleží na tom, co seš za týpka. Very good point. Uh-huh. Jestli jsi týpek, který může mít, kterýho prostě seš, you're a high value man, takže prostě máš. Jo, a pak měříš ty ostatní kvality. Okay, protože jestli seš týpek, který má looks, money, status, tak to pro tebe není moc dobrý deal, ale prostě... Záleží samozřejmě, jaký kvality má ona, ale prostě... Ale jestli jsi normální, jakoby běžný týpek, jako většina týpků, tak je to rozhodně pro tebe dobrý deal, protože jakoby jasný. Pak už nemusíš nabalovat, nemusíš tam, prosím dáš mi, prosím dáš mi. Potkáš toho věci týpka, že ahoj. Nedělej mi to, prosím. To, prosím. A máš to prostě svojí, o kterou se staráš, že jo? A ne ti což je vlastně dobrý, jo. Je to dobrý deal. Puffy má PhD fan. This was pretty good. Respect, to je mega originální. Málo jsem levej. Znova vám chceme připomenout ten Patreon, který jsme si pro vás založili, budeme tom tvořit vlogy a více my vás budeme pouštět do zákulisí toho podcastu. Depilace hrází a všechno bude na Patreonu. Všechno byste tam mohli vidět, takže jestli nás chcete supportnout, tak patreon.com/gunpointpod a tam nás můžete podpořit. Yep. Takže díky moc. A teď tady máme okýnko to nebo to klasicky. Zase děkuju, že tam furt píšete a že píšete čím dál tím víc, je to šílený. Je. Yeah. A první otázka, kterou tady od vás máme, když někoho srazí sanitka,
Komu pomůže? Pomůže tomu člověku, který ho jako srazila, nebo pro toho, koho jela? Pro koho pojedou? Komu pomůžou? Nevím, jakoby ten toho, koho srazili, jako abych se chvilku zastavil, čeknul bych ho, jestli... jestli ho netrefí a bude, oh shit, kamo, jeď, dupni na to, kamo. Je jak moc je... Mu tam hodí ty bandáže na tu zemi. Jak moc je v hajzlu a jestli je to ještě acceptable, tak bych mu zavolal další sanitku a jel bych pro toho. A tam je otázka, ne, ale podle mě asi určitě, protože tamta... To je možná akutnější, že jo, to čeká už... No právě, protože to bylo nahlášený dřív a oni už jsou na cestě, tak teď už v podstatě to je novej úraz, že jo, takže to zavoláš, prostě přijede další sanitka, jde, asi. Tyva, je to skurvej. Není taky to pravidlo, když se něco takového stane, tak musíš poskytnout první pomoc, že jo. Tak záleží, jestli ta oběť vyžaduje první pomoc. Jestli je to třeba. Protože jako když tam leží, má otevřenou zlomeninu, tak to tam začneš mu dýchat jako do ústa. Stejně ho musíš čeknout, jako. No právě. Musíš zastavit a čeknout to. Ne, tak to je asi určitě, tak to asi určitě oni ho netrefí a nebudou. Jo, zavolej tomu někdo sanitku a pak. To jako určitě ne, ale no asi ta sanitka musí jet za tím týpkem. Za tu iniciálně nahlášenou asi jako. Jako asi jako v té sanice možná dost místa, tak třeba by ho vzali sebou. Se dost místa, tak ho možná můžou nabrat taky. Na tom leháku ty dva lidi. Ale chceš Uber sanitku? to je taky bizar, podle mě, ale musí mít. Nevím, když takhle jako se vycvičuješ na toho záchranáře a tedy, tak ty asi otázky ti tam musí jako... No jako to se ti musí jako říct, že hele... Určitě, podle mě tam nějaký protokol je, což my nemůžeme vědět, že jo. Hele, jestli na to někdo zná odpověď, tak let us know. Asi nám to napište, protože to. Ale já, očividně já si, úplně v lese. Já si upřímně, ale myslím, že pojedou za tím týpkem. Jo, podle tomu mě. Asi zavolaj prostě nějaký parťák, ať přijela, tady jsme zrazili týpka, pojďte ho sebrat, nebo jo. Tak něco. Jo, no. A nebo, a tam, to... nebo tam kus toho svého týmu nechají. Já nevím, kámo. Ne, no. Podle mě takhle, jestli to je píčové, ne, tak kámo. Tam dejte vědět. Asi jo. Je, asi tak. Kluci, radši byste byli znásilněni, že by vám někdo dal do zadku bambaring dong dong. Deka! Nebo byste radši byli ti, co znásilnil. Fuck. Já reálně nevím. Ale to je těžká. Je to divný? Počkej, ale to je to už skrvá. Jenom to, že přemýšlíš, tak je dost selfish, ale... No, protože koukej, jako... Buď ti někdo bude furt někde znásilňovat, nebo teda tě znásilní, dá ti jednou teda pecku. Počkej, badonku donku dong. Badonku dong ding dong. Takže jednou dostanu badonku dong. No, badonku dong. Nebo ty dáš někomu badonku ding dong. Takže já ho jednou buď odevzdám, nebo ho dostanu. Jo. Asi to bude fucked up, ale... I'm raping somebody, kámo. Nemůžeš říkat to slovo, říkejte grape. No? Grape a... No? Ne, já bych někomu dal badingy ding dong. Asi ho někdo dostane, no, v parku, protože sorry, ale... Ne, yeah. Viděl z Bastardy? To je pěkně skurvená reference, kámo. I'm sorry. Ty jsi to viděl teďka recently, ne? Jo. Máš čerstvě v hlavě, ne? To je tak skurvená. I'd have to ferry this. So, yeah. Já nevím, jako... Já nemůžeš, kámo, říct, že bys si nechal dát badingy ding dong. Já nemám jako... Ne, oboje skurvení, ty... Nevím, kdo nám dal to s otázku a dostaneš pokutu. Já ho jdu najít. Nebojí, kámo, já to chci vidět. Kámo, já bych to asi nemohl udělat nikomu. Já taky ne. Takže asi... Asi co? No, tak je to týpek, co se jmenuje Potržítko Adam... Potržítko. Adam... Já byl to asi, když řekneš. Adamem... Nechceš, ty... Badingy ding dong. Mě by zajímalo, co by nám k tomu řekl Adam... Adam má divný myšlenky. Spojíme se s tebou nejspíš. Adam. Jo, no. Hele, další otázka je... No my jsme na to neodpověděli. Ano. Vy na to nechcete odpovědět. Já jsem na to odpověděl. No. Já bych radši dal badingy ding dong. Já bych asi grapenul. Zůstávám gengo asi. Jdeme dál. Hele, radši byste viděli, jak vám někdo píchá mámu nebo dceru. Fan.
Mámu. Asi dceru. Asi dceru, protože dceru. Stejně by se to stalo. Dceru. Ale ty se na to musíš koukat. No, ne, ty ale... bys to jenom viděl, bo tady napsaný, jen bys to prostě viděl. Viděl bys to, ale kdyby dřív nebo později, jestli budeš mít dceru, tak to možná uvidíš. Hmm. Je velký, vysoká pravděpodobnost. Hmm. Ale kámo, ten někdo vidět, může být tvůj táta. Mámo, jako když ti někdo píchá mámu, ten někdo může být tvůj táta. No ale chceš no, to vidět? Chceš to vidět, vole? I mean, to. Ne, že bych to chtěl vidět, ale já porovnávám, jestli je horší teda vidět, jak tvoji dceru někdo láme. Ne, určitě je horší vidět svoji mámu, kámo, to fakt nechci vidět. Myslíš, jo? Nebo svoji mámu a jsou věci, které prostě nechci vidět, kámo. Jo, kámo, to jo. To máš pravdu, jakoby já fakt málo. Ne. Jakoby tu dceru, to jakoby nikdo ji stejně sklátí, víš to? No, tak tvojí mámu taky někdo lámal celý její život. Shut up, man. To je jako sorry, ale... Ne, kámo, radši bych viděl dceru. Damn, bro. Ty taky? Doufám, no. Že si to v budoucnu někdy nepustí moje dcera a pak bude, ty vole. Why watch? Watch me. Hypka opa, I to? Say less. Tak co? Já si mámu, no. That's fucked up. Kámo, jako sorry, ale... Dobře. Dobře, budu respektovat svůj názor. Hello. Každopádně, co se týče ještě toho Patreonu, tak vás tam určitě budeme updateovat i dopředu, co se vlastně bude dít. Yes. Než to budeme sdílet kdekoliv jinde, takže jestli nás budete chtít supportnout, tak Patreon je ta cesta, budeme tam s váma komunikovat a připravujeme tam pro vás věci. We do. Každopádně to asi to byl 13. díl Gunpoint podcastu a peace out. She was fun. That peace.